Tak ještě musím obrnout barvy. Plácni si. Oh, tady je kurýr. Hurá, naše objednávka. Yes! Dobrý den. Hello. Následujte mě. Sem, sem. Skvěle, děkujeme moc. Tak, podíváme se, co tam je. No, co, vlídnem na to? Jo. Sluší mi, co? A jak to funguje? To je lehký. Všechno to přivrtám. O, je to trochu těžký, se to dotáhnu. Opatrně. Tady to přivrtat. Sem zaklepat hřebíky. Já si postupovat podle pokynů. Všechno bude skvělý. Podrž metr a já to změřím. Tak a je to, zvládli jsme to. Jo, super. A tady jsou schůdky na druhé patro. Holky, my jsme prostě super stavitelky. A jasně, je tam ještě něco. Žlutá krabička je moje. A moje zelená. Modrá, červená. Tyjo, celý balík barvy. Žlutý sprej. A já mám báleček. A já štětec. Pěkně chlupatý. Jdeme si do práce, holky. Musím toto všechno vymalovat žlutou. Smajlík, hele. No dobrá, teď jdu vážně malovat. Tak, všechno je tak žluté. Moje oblíbená barva. Do toho, vědírko. Ha, stačí sekunda, mám hotovo. Vezmu si rukavice, abych se neušpinila. A teď začnu pracovat se štětcem. Voila, celý pokoj v mé oblíbené barvě. No, do toho válečku. To je ono. Teď je to tu všechno zelené. Hej, ahoj holky, jsme šikulky. Nádech, výdech, nádech. O, jasně. Musím si taky pokojíček vyzdobit. Co pak to tu mám? To je dost malá květinka. Vezmu si je všechny. A teď je rozházím pozdě. Tak. To dopadlo prostě nádherně. Co je tam dalšího? A polštářky. No, bez nich by to nešlo. Teď z toho mám nějaký koutek. A tady je pan kačer. Hele. Hej, nešmírujte. Rozcvička je u konce. A co tam má Britney? Ty, ona se zdybá pokojíček. Tak to chci taky. A tady je moje krabice. Kouknem se. O, zářící světýlka. Tak to je to pravé, vzor se povedl. A z téhle vaty mohly být mráčky. Super, jsou tak měkoučké. Teď ti stačí jen trochu obarvit. Zahrkám s tím a sprejuju. Hotovo, budíš světlo. Páni, jak bych byla opravdu v oblacích, to je skvělý. A jediné, co mi ještě chybí, je lehátko. Bu, Hagi Wagi všechny zdraví. Jinak se udělat pár fotek. Co? Ona se zdobila pokoj? Tak to chci taky. Tak, co pak tady mám? Kouknem se. O, hodiny, skvělý. Dám je sem. I když ne, nelíbí se mi. Možná byla lepší tahle hvězdička? Nebo tahle pusinka? Jo, ale jen větší. Tak, a tady jsou sesy. Krása. A do rohu si dám svýho fanboye. Není nic pohodlnějšího než on. No, teď se odpočineme, kámo. Podíváme se, co je v krabici. O, kobra z rostlin. Nádhera. Vyzdobím jim celou stěnu. A tahle květina bude v místnosti padat taky skvěle. O, a co je tohle? Musím to nafouknout. Páni, to bylo těžký. A nafouknoucí křeslo je nafouknuté. Můžu se na něm zřívnout, zvlášť s obětí s creeperem. Hej holky, pojďme se znamit naše plišové kamarády. No, jsou tak roztomilí. Teď máš nové kámoše, Hagi Wagi. Vy se tak roztomilí, pane Želvo. Jsem tak ráda, že vás mám. Líbí se ti náš pokojíček, že jo? Ale já vím, co se ti zalíbí ještě víc. Tohle krásné zelené autíčko. No co, jsi ready?
Tak plyn na podlahu a jedem! A teď zpátky. Yes! Ahoj ptáčku, podívejte jablíčko. Řekni jablko. Jablko. Nechce. A tady je motýl. Řekni motýl. No co to je? No fajn. Ahoj rybičko, jak se ti líbí v sáčku? Nastal čas si přemístit do toho nového pokojíčku. Myslím, že tohle akvárium si bude líbit mnohem víc. Jo, vidím, že se ti líbí. Kde se schovala? A tady jsi. O, kuřátka, jsi tak roztomilá. Prosím vás, božně. Je možné být tak roztomilý. Dobrá, běžte si spolu hrát. Vidím, že máte radost. Vy jste ta nejúžasnější na světě. Nice. Míslací miláčci. Tak, tady je číslo. Haló? Chcete s mým objednávkou? Chvíli počkám a... O, zase už je tady. To je určitě kurýr. Dobrý den. O, tady je moje lodnička. Rychle si jí dám do pokoje. Perfektně se sem hodí. Ale co v ní je? Kouknem se. Jo, tady je tolik sladkostí. Hele, oni jsou modré, takže jsou moje. Co? Oh, no jasně, tady máš. Vem si to. Díky moc. A já si vezmu KitKat. Mňa miluje. Kuku, Kej, co chceš? No jasně, červená je tvoje barva. Fajn, tady máš. Dobrou chuť. No, všechno rozebrali. Ještě to jsou skytlusky. Hustý. Tak zase se nikdo nedívá. Já se teďka vychut. Co? Ty no. No dobrá, vem si je. Ale já chci taky. No. Není to vůbec nic. Ach jo. O, jeden bombonek. Jenom jeden, ach jo. Jo, to je super mňamka. Hustý. Miluju KitKaty. Jsou vynikající. Mé oblíbené skytlosky. Jo, super. To je taková mňamka. No dobrá, sním aspoň tenhle. Jo, dej jim. Dělej, tu máš. What? Ona, vybila jsem baterka. Co teď dělat? O, jasně, krabice. Co pak toto máme? Obrazovka. A Nintendo. Hustý. Hej, Julčo. Chci si se mnou zahrát? Super. Tak jo, pojď do mého pokoje. Tady máš joystick. A tenhle je můj. No, jdeme na to. To je hustý, já můžu s váma. Já chci. Promiňte, holky. A mám dva joysticky. No dobrá, fajn. O, je tam taky krabici. Je to obrazovka. A taneční podložka. Hej, ty no podívej, co mám. Super, že jo? Jo. Taky rozlož. Zapnu obrazovku a jdeme na to. Jo, tak opakuj po ní. Vypadá to, že nám to jde? Ty už jsi hrál tu hru nebo co? Ukaž mi, co umíš. Jo, to je fakt paráda. Vypadá to, že se fakt baví. Hej, holky, můžeme s váma? Prosím. A neměníme si to? Yes! Hurá, skvělý, jo? Jo, už dlouho jsem se chtěla zatancovat. Pojďme na to, Jučo. Do toho. Jo, ty navedej si skvěle. Teď všechny porazíme. Skok? Jo! Ty a já jsme se rozhodně narodili pro tancování. Paráda! Tohle místo je tak skvělé. I když ta po sebe mohla mít teda lepší. Je celá poškrábaná, rozbitá a špinavá. A postel v růžové části tohoto pokoje hned jiná věc.
Vypadá mnohem líp. Je rozhodnuto. Ona bude moje. Ahoj všichni. Fuj, co to sakra je? Ne, nebudu spát na tom harampádí. Mám nápad. Kate, pojď sem. Nechceš si vydělat? Dáš mi postel a já ti dám peníze. Souhlas? Jistě. Z takové peníze můžu zmodernizovat tuhle rozpadující se postýlku. No skvělý. Pro královnu se to hodí tahle postel. Už bylo na čase. Posíček je tady. Dobré odpoledne. Dobrý den. Objednal jsi zásilku? Ano, tady máte peníze. Díky, naschle. No, tak tady jsou první díly pro mou dokonalou postel. Ještě, že mi táta v dětství naučil zacházet s nářadím. Teď rychle vybalím krabice s materiálem a začnu lepšovat svoji postýlku. Super! Mám všechno, co potřebuju. Jsi si jistá, že můžeš použít vrtačku? Čivače, možná bych taky měla myslet něco zajímavého? No, pro začátek si musí postavit tu postel výš. Tak budu mít nejen místo na spaní, ale i místo na vysedávání. Pár minut a můj krásný domeček pod postelí bude hotový. Domeček říkáš? Já chci taky domeček pod postelí. Ale nechce se mi nic dělat. Nechám to na vyškolených profesionálech. Ať to udělají za mě. Ahoj. Udělejte mi domeček pod postelí, prosím. Jasná věc. Nese to rychle, pospíšte si. Za co vám platím? Ty nádhera. Zbývá už jen postavit postýlku na tyhle police. Máme hotovo. Lily, zbývá už jen vyzdobit tvůj domeček. K tomu použijeme různé pomůcky. Závěsy, polštářky, umělé rostliny. A taky budeme hezké, až pověsíme tuhle girlandu. Postýlka hned bude mnohem barevnější. Závidíš? Závidíš se zavřenou pusou. A já si půjdu odpočinout do svého domečku. Myslíš, že tvůj domeček je lepší než ten můj? Jo, přesně tak to zatím je. Ale to nebude trvat dlouho. Věci se rychle mění. Mám v plánu pro mě svůj domeček taky něco neskutečně útulného. Zprve si vezmu tyhle závěsy. Doufám, že nikomu nebude vadit, když si je vezmu. Mimochodem, ten obrus se mi taky hodí. Na co tě je tolik hadrů? Prostě jsem se rozhodla, že se taky vyzdobím postýlku. Jak je předělat na postel ty závěsy? Myslím, že použiju stavební sešívačku. Jsem si jistá, že to s ní půjde. Podívejte se na tu krásu. Můj domeček bude rozhodně lepší než ten její. Fialová a žlutá, to je úžasná kombinace. Teď musím něco rozbít. Kia! Hotovo. Můžeme pověsit žlutý ubrus. Lily, hádej, co udělám z toho žlutého ubrusu. Ne, nevíš. Bude to houpací síť. Opravdová. A v ní si odpočinu. To je paráda. Ach tak, já teďka ukážu. Cože zavidíš? Haha. To je nuda. Musím si to udělat party. A nejlepší si musím nachystat domeček. A pozíček už mi dovezl to nejnudnější. Dones to rychle sem. Otevřete tuto krabici a všechno z ní vyndejte. Prosím. Disko koule? Tam bude skvěle držet tady. Děkuji. A teďka s vám kámoškami přijdou. Ahoj, pořád večírek, všechny vás zvu. Tak holky, jste se pořádně pobavit? Jen si musíme skrýt od nezvaných hostů. To je toho, já se taky můžu zabavit. Holky, teď už nás rozhodně dorušit nebude. Jinak se pustit nějakou hudbu. A to hodně nahlas. Jo! Jasně, já vím, kdo se mi vždycky dát pije čaj. Houpací síť už rozhodně nebudu potřebovat. Tak si místo ní udělám stolek pro hosty. A těmi hosty jsou Hagi Wagi a Kissy Missy. Podívejte se, jak jsou roste milí. Dáte si čají? Proč se ptám? Jasně, si dáte. Myslíš, že se bavíš víc než já? To ani náhodou. Moje hudba je stejně hlasitější. Dělají to až moc velký bordel. Halo, policajti, ruší to noční klid.
Děkuji, že jste přišel tak rychle. Pojďte za mnou. Hned vám ukážu míníka, kterého musíte okamžitě zneškodnit. Je to opravdu až moc nahlas. Udělám to. Holky, nemůžete poslouchat hudbu tak nahlas. Hele, není nám party. Na, tady máš. Kup si nový byt nebo auto, to je jedno. To je hned jiný dozavor. Jistě, že nebudu rušit večer. Viděla jsi to? Peníze řeší všechno. To je tak nespravedlivý. Myslel jsem, že chlapi z ochranky jsou féroví. Myslím, že mám další skvělý nápad. Vím, jak ze svého domečku dělat nejlepší klub v okolí. A to úplně zdarma. To musíme přihodit klobus a školní batoh. Hned tam ukážu, jak se to dělá. Nejúžasnější věci jsou vždycky vyrobené vlastníma rukama. Budu potřebovat obyčejný CDčka a nůžky. S jejich pomocí si vyrobím opravdu diskokouli. Stačí nalepit kousky CDček na globus a pověsit ho nahoru. To bude nádhera. Wow, tak to se mi povedlo. Tak, a je tam. A ještě dám pár CDček na zeď. Tak to bude ještě lepší. Hurá! Nemám sice reproduktory, ale mám tuhle věcičku. Haha, to bude ještě lepší. Mám tu nejlepší party na světě. Hej, holky, kam jdete? Co děláte? Myslela jsem, že jsme kamarádky. Takže peníze nejsou to hlavní, jak vidíš. To je nuda. No, Lily má super telefon. Můj si dělal parádní selfiečka. A co já? Jasně. Proč se nezabavit vyráběním světýlek? Na to tu mám i správné žárovky. Podívejte, jich celá krabice. To bude paráda. Ale taky bude potřebovat nějaký drát. Myslím, že Lily bude vadit, když si půjčíme jí nabíječku. Akorát jí budu muset trochu rozfikat. Ale to nevadí. Má spoustu peněz, koupí si jinou. Nádhera. A je to hotové. A je nejvyšší čas spojit žárovky na tomhle drátu a budu mi opravdový světýlka. Vidíte? A je to paráda. To je nádhera. Wow, jak jsi taky takový. A když už je chci, tak si taky koupím. Jste tu rychle, pojďte dál. Co to bude tentokrát? Pověste světýlka. To zvládneme. A nebudeme jim vyšet světýlka, ale udělám celou světelnou show, kterou budete moct vidět každý den. Bravo, děkuju, to je fakt super. Nádhera. K vašim službám, slečno. A teďka si dám koktejl a odpočinu si. Oj, oj, oj. Ale ne, cože? Ale ne, požár, co dělat? Schovej se, honem, pomoc! Stát, mám plán. Vždycky nám poblíž hasičák, on nás teďka zachrání. Wow, Kate, moc si děkuju. Nevím, co bych se bez tebe počela. Kamarádky si musí na zem pomáhat. To je pro mě, hned, hned. Otevírám. Dobré odpoledne. Děkuji. To všechno je pro mě. Teď tu postel trochu upravím. Co to je, co má za lubem? Teď vás naučím, jak se špatné postele udělat dokonalou postel. Tomu tému se potřebuju. Oj, nemůžu to udržet. Pozor. To je v pohodě, nikomu se nic nestalo. Tak pokračujeme. Jsi v pohodě? Jo, všechno fajn. Našel jsem velmi důležitý detail pro mou konstrukci. Nechám ji tady ležet. Ještě jedna. Tak a je to, tohle by se měli. A teď vrtačku. O, já padám. Říkala jsem tě, že byla opatrná. To nic není. Tak, teď se zbavím toho bordelu. A postavím postel. Je to jednoduchý. Stačí ty prkany se upevnit. A polovina práce je hotová. To jsem Aleši kulka, co? Dobrá práce. Vypadá skvěle. Tyjo. Já chci taky něco. A můžu si to dovolit. Už jsou tady. Pojďte dál.
Tady jsou vaše peníze. Za chvíli to bude, slečno. Děkuji. Co to je? To bylo těžký. Jak to? Páni, to je skvělý. Není na tom nic zvláštního. Budu mít tu nejlepší postel. Cool. A dali jsem i květiny. Krása. Jo, jsme šikulové. S poštářmi jsem skončil. Awesome. A teď poslední úprava. A dejte si pozor na oči. Páni, ty jsi myslela, že budeš mít lepší postel než já? Je tak tvrdý tu sedět. Mám to tu tak krásné? Proč se mě tak dívá? No dobrá. A co tu mám dělat? A to by se mohlo hodit. Závěsy. Teď už to bude mít určitě krásný. A co kdybych si vzala ještě něco? Jedním machem. A teď je musím přidělat. Pomůže mi v tom tahle chytrá věcička. Jdeme na to. Tak, jeden závěs je hotový. Teď druhý. Mám to. Zvládla jsem to. Au, co s tím házíš? Páni. Jo, teďka ženy překvapím. Hlavně to posledně zavázat. A taky na druhém konci. Bude mít krásnou houpací síť. Jo, můžu se na ně odpočinout. Velmi pohodlné. Udělala se houpací síť? Jo, nezáviď. Je to trochu nuda. Mám nápad. Houpací síť si udělám. A udělám si pěkný stůl z tohohle stolku a této látky. Měl by to být krásný. A teď si na něj musím něco dát. Zrovna tu mám tuhle krásnou soupravu na čaj. To jsou krásné hrnečky, co? Vítejte na čajovém dýchánku, kamarádi. Co je to za školku? Čajový dýchánek. Mám lepší nápad. Chci poslouchat muziku. Tam mi určitě bude závidět. Dobrý den. Pojďte dál. Položte je sem. Máte tu dneska party? A co by to bylo za party bez světel? To je perfektní. Máte pravdu, děkuju. Dobrá práce. Tady jsou vaše peníze. Děkuji. A okamžitě musím pozvat všechny kamarádky. Holky, ahoj, dlouho jsme se neviděli. Come on! Pojďme se bavit. Teď to bude pecka. Co se děje? Nechodit dovnitř? Stejně jsem nechtěla. A to je tak hlasitý. To není možný, moje uši. Vypněte tu hudbu. Tak já ji teďka ukážu. Zavolám tě správným lidem. Poradí si s ní. Jo, ta hudba je strašně na hlas. Přejte, čekám. Tak brzy? Dobrý den, tamhle je. Hned to vyřešíme, nebojte se. Oni? Jo, jsem profesionál. Dívky? Děláte až moc velký hluk, to není dobrý. Mám nápad. To je pro vás. Moc děkuji. Je radost obchodovat s takovými skvělými lidmi. Přeji vám krásný večer. To je ale krásný den. Chce se mi tančit a smát se. Mám pravdu? Musím jít s Bohem. Haha, nevyšlo ti to? No, a je to tu zase. Mám nápad. Taky se jim bavit. Uvidíte, že moje party bude stokrát lepší než ta vaše. Na to se mi hodí tenhle globus. Vezmu si CDčka. Skvělý. To stačí. A teď si musím udělat menší kousky. Udělám takovéhle malé čtverečky. Opatrně. Jo, povedlo se to. Teď mám spoustu disco čtverečků. A nalepím je na globus. Tak, hotovo. Je to nádhera. Teď tu kouli dám sem. Vypadá to perfektně. A těmhle cerečkám můžu ozdobit stěnu. Já jsem tak šikovná. Nemám sice reproduktory, ale jsem moc chytrá. Pustím si moji oblíbenou písničku a tiž ní slyší. No co, líbí se vám to, kamarádi? Co to je? To je parádní večírek. Musíme se tam dostat. Ahoj, můžem k tobě? Jasně, že, připojte se. O, to je čajový dýchánek, jak zrušující. Jak je to možné? Chci to trochu světla. Ta knížka je tak zajímavá. Co to je? To světlo bliká. To není dobrý. Vypl se. Hej, funguj. Co dělat?
Cool. Oh, mám krabici se žárovkama. Těch je. Tahle by měla být dobrá. Nebo se dá použít na něco jiného. Položím si ženě podlahu. Tak. A ty se jim moc hodíš. Přesně je tvůj drát. Hotovo. A teď musím ty žárovky předělat. Dokázala jsem, to jsem tak šikovná. Co to dělá? A teď položím tu girlandu na postel. Co to je? Hurá, to je krása. To je světlo. A teď si můžu přečíst svoji knížku. Jojo, já. Páni, když je takhle, tak já taky. Potřebuji něco doručit, okamžitě. Dobrý den. Potřebuji vaši pomoc. Přidejte mi světlo k té posteli. Žádný problém, všechno mám sebou. Budete mít tu nejsvětlejší postel na světě. Zapínáme, hotovo. Nádhera, tady jsou vaše peníze. Děkuji. Ale ne, to noční můra, všechno hoří. Moje postel, co dělat? Mám strach. Musíme to uhasit, hned. Všechno udělám, zachráním ti ji. Neboj se. A je to. Jo, to bylo opravdu děsivé. Tak půjdeme ke mně. No jo, co jiného se dá dělat? Máš to fakt pěkný. A hračky jsou taky super, paráda. Mír? Jasně. Kde už mi dorazí ty balíky? O, hurá! Kurýr dovezl mé objednávky, už běžím. Neste to sem. A jasně, tady máte, díky. Kriste, co se sebe jednalo? Proč je ta krabice tak obrovská? To je v ní slon? Ještě jsi to nepochopila? Rozbila jsem postel, tak jsem sebe jednala novou. Krásná růžová úplně nová postel a ty spino se staré, která se brzy rozpadne. Páni, tady toho mnohem víc? Mámí, už jsem si myslela, že tam zapněli dát barvu. Stěny vymaluju s oblíbenou barvou, růžovou. A ještě váleček jsem našla do barvy. Pojďme tedy otevřít nejlepší růžovou barvu na světě. Naliju ji sem. Tak. A válečkem začnu malovat. Páni, ta barva na stěnách vypadá mnohem lépe než blíku. Vypadá to hezky, co? Jo, pěkný. A teď musím vyřešit problém s postelí. Starou dáme pryč. A dáme sem novou. Skládat postel je tak zábavné. A někdy docela těžké. Ale já to zvládnu. Koukni, jak mi to jde. Wow, jsem nadšená. Počkej s tím chvilku. Zbývají už jen poslední úpravy. Roste moje poštářky a osvětlení. Celá moje čas pokoj bude prosycena láskou. Teď to můžeš obdivovat. Páni, to je skvělý, já to chci taky. A už mám nápad. Na internetu je všechno. A kurýr už je tady. Už běžím. Dobrý den. Nese to sem, prosím. A jasně, peníze. To stačí? Naschle. Můj nový pokoj v tom balíku. Christy, ty budeš v šoku. Na co jim bude váleček, když prostě můžu barvu na ty stěny vylít? Haha, vypadá to tak ještě líp. A teďka všechno rovnoměrně rozmažu po stěnách. Mio, takhle nikdo z ní nemaluje. Huh, ona mě ani neslyší. Mami, co jsi to udělala? Černé stěny? Jo, a ty závidíš? Koukej se dál. Ještě to jsou zajímavější věci. Na co myslíš, že mi tohle pila? Odpovím sama. Abych udělala postel svých snů. A takovou budu mít jenom já. To budeš koukat. Bývá všechno dát na své místo. A nezapomeňme na důležitou dekoraci. Netopíři, řetězy. O, jak já to všechno miluju. Tady bude toho světýlkové toho blesku. A tady měkké polštářky. No, mám to všechno hotové. Líbí se ti to? Super, můžu jít k tobě? Co? Nemůžeš ke mně jít? Zůstaň si ve své růžové části pokoje. No fajn, mi se to taky líbí. Blíží se večírek a já nevím, co se vzít na sebe. Tohle nebo tohle? I když jasně, musím zavolat se mu stylistovi. Ten mi určitě něco doporučí. Ahoj, přijdeš? Hurá!
kamaráček, už je tady. Ahoj. Moc ti potřebuju. Máme tu poplach, nemám nic na sebe. Drahá, jistě. Pojďme tento problém vyřešit. Co pak to tu máme? To je hnus. Co tě potřebuju? Správně, buchtičko mé, změřit. Jak pak bych pro tebe mohl vybrat kůlu, když neznám tvé míry? Mám skvělý nápad. Co myslíš? Myslím, že je to nádherné. Jsi hvězda. A ty jsi královna, že? Tady máš korunu. Wow, to je krása. Ta koruna vypadá jako pro mě blad, jak živa. No, zatoj se, zatoj se. Chci se tě pečlivě prohlédnout. Já jsem tak nadšená. Uvidíme se sobotu, Britney. Miluju tě. Ahoj. Ahoj, drahá. Kristy vypadá ještě líp. No teda jo, a ty mi nezáviď. A co, já jsem horší nebo co? Ne, měl bych si také obnovit svůj šatník. Možná tohle? Ne. Nebo tohle? Starý. Tohle asi tátovo. Oh, jasně, mám nápad. Proč bych měl utrácet peníze z nové oblečení, když mám barvu? Už vás nebaví červené tričko? Tak ho barvejte na černo a je to. Já jsem tak šikovná. Jo, takhle to nefunguje. Ty ničemu nerozumíš. Já se barvím i džíny. Budu mít úplně černý look. Hustý. Vezmu si řetízky, mé oblíbené náramky a mám hotovo. O, co to mám s čultovkou? Já vím, to taky namaluju. Ale to ještě není všechno. Moje obyčejná černá čultovka je moc obyčejná. Takže se mi tady budou hodit nějaké hroty. Ty jo, kluci prostě padnou, až uvidí moji novou image. A je to, můj look je hotový. Jak se ti to líbí, Kristy? Ty jsi utekla z plechovky černé barvy, nebo co? Páni, moje oblíbená kapela má nové album. Wow, skvělý. Co to sakra slyším za hrozný pop? Tomu se říká hudba, Mio. Hudba. Co, že je to hudba? Já ti teďka ukážu skutečnou hudbu, Kristy. Rock, to je skutečná hudba. Poslouchat rock je nejlepší. Co, to je hudba? Zní to jako kočka, která se brousí drápy o škrábadlo. Skvělou hudbu se budu nadále užívat ve sluchátkách. Že je moje hudba strašná? Ty ji prostě špatně slyšíš. Kam jde? Dobrá. Teď uslyší opravdový rok. Připrav se, Kristy. Jsme teď volna roku. Tak se pevně drž, startujeme. Do toho. Ale ne, moje uši. A je to, sluchátka mi zachránili. Co říkáš, něco dobrého? A už chápu. Chci si to pořádně užít. To můžu zařídit. Tady máš, poslouchej a nezapomeň kývat hlavou. Rock! Ale ne, to je strašně nahlas, vypni to. Já to vím hlasitěji. Mio, splnou se mýma ušima, prosím. Já jsem se tak krásná. O, přišel ke mně. Kde pak to je? O, ahoj, Alexi, to je pro mě. Děkuju. Čau. Tak ahoj. Co mi to Alex donesl? O, to jsou plešáci, jsou tak roztomilí. Zrovna jsem chtěla dát nějaké nové do mého pokojíčku. Tak, a teď se pojďme udělat čevý dýchánek. To je tak roztomilé. Jak se máte, hračky? Máte rádi čaje sladkosti? Ale já to mám zajímavější. Koupila jsem si nové auto na ovládání. Jenom je šedé, ale my už víme, jak to napravit, že jo? A rozhodně mu chybí oheň. Tohle je auto pro opravdového rockera, tedy pro mě. Páni, to je nádherný. Jedem! Páni, je tak rychlý. Brum, brum. Mio, rušíš mi můj čajový dýchánek. Nech toho. Co, jen se podívej na tohle auto. Je lepší než jakákoliv plyšová hračka. Co si to udělala? Jejda, to teda bylo něco. Omlouvám se. Vrať mi moji černou káru. Ne, tenhle kus železa, který ničí čajové dýchánky, ti nevrátím. To je moje auto, vrať ho. Ach ne, chytám ho. Au. Mami. Mě tak bolí hlava. To je teda monosejna. Chudáčku, pojď ke mně. Odpočinej si, uklidníš se. Navíc já vím, jak ti pomoci. Mám tu lékárničku. Teď se uzdravíš. Jedno malé píchnutí a všechno přejde. Co, mě už o tolik nebolí. Dobrá, tak bez injekce. Možná tohle? Ne.
A správně, náplast. Tati, pomůže s tou modřinou. O, moc děkuji, to je dost milá. Já pro tebe taky něco mám. Tady máš sušenku. Děkuju. A tady máš limču. Wow, jahodová, zbožňuji. Díky. No a holky jsou ve škole. No, přestěhovali jsme se. O, tady je to úplná noční můra. Šváby, všechno je rozbité. Co tady budeme dělat? Hnusní šváby, nechci tady bydlet. O, podívej se, to obrovského švába se mlazba postele. Ale už vím, co budu dělat. Vyhodím tu starou postel a objednám si nový nábytek. Budu mít takovýhle pokoj. Koukni ven zde, to je nádhera, co? To je tak oslňující, asi oslepnu. Dej si svůj podobný pokoj stranou. Já si udělám svůj. Takovýhle, hele. To je ponurý a strašidelný. Ne, je to dobrý. Já si koupím spoustu skvělých věcí. A, poslíček už je asi tady. Pojďte dál, prosím. O, moje police. Dobré odpoledne, pojďte tudy. Já jsem tak šťastná. To jsou ale krásné bílé regály. Kolik se tam vejde věcí? Postel Magmazel je hotová. Hračky už jsou taky srovnané. Poslední úpravy a je to. Zbývá už rybka a pověsit obrázek. Položte se na postel. A je hotovo. Skvělé, děkuju. Naschledanou, jste skvělý. Tohle je opravdu krásný pokoj. Jsem tak šťastná. Nech toho už. Vydávám se do seta barev a dobra. A já se zbrojím lepící páskou. Udělám si to všechno sama. Co děláš? Musím si označit území. Hotovo. Co to je? Na mojí půlku nechoď, jasný. Ruko, dnes mi tu krabici. Pospěš se, máme tu spoustu práce. Konečně, bíko pryč. Co tu máme? Skvělý černé desky, to je to pravé. Proč dělá takový hluk? Tohle dám zatím sem a vezmu si tohle. Ruko, vlez do bedny a sežij mi vrtačku. Dej mi. Teď budu všechno vrtat. Šroub, ještě jeden. To je ono. Jsem fakt šikovná. A postel je hotová. Podej mi zašívačku. Dám si na postel pár závěsů. Zabere ten pár minut. Geniální. Teď dekorace. Vezmu si čtvrtky a dám je na zeď. Taky se vezmu světýlka a přidělám je tam. Budu s to mít osvětlení. Ruko, blest tam. No tak, co tam děláš? Co se klases? Ruko, musím tě tam tu dostat. Dobrá, zvládnu to sama. Vezmu si vatu. A přelepím ji na čtvrtky. Tak, měkká stěna je hotová. Poslední kousíček. Ale něco tomu chybí. Co, Ruko? Aha, jsi chytrá. Máš pravdu, chce to trochu černé. Jo, to bude krásné. Černá barva mi zlepšuje náladu. Ještě pověsím závěsy a nádherný mračný pokoj je hotový. No to je děsivý pohled. Trochu si to tu vyzdobím. To jsou nádherné černé věci. A globus. A tady si pověsím svou ponorou houpačku. Jsem spokojená, protože jsem genius. Tam, tararam, tararam. O, co to za strašné zvuky? Neslyším svou hudbu. Ven zde hraje. No dobrá, tak to si vezmu reproduktor a mikrofon. Jo, krásný ružový mikrofon. Budu zpívat svou oblíbenou písničku. Nastavím ho a... funguje, la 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 la. Tak, proč tak nahlas? Co to tam je? A já vím, jak tohle zastavit. Miluju hlasité veselé pís. Ničky, proč světla zasla? Co se stalo? Jdu se zatancovat svůj oblíbený tanec. Ponurý tanec.
A tak proto se zasla. No dobrá, počkej chvilku. Co? Proč tak jasně? Tak a je to hotovo. Ruko, musíme s něco udělat. Jdi na to. Co? Hej, ne! Nedotýkej se té páky! Nedovolím ti to! Pust to! Nech ji na pokoji. Já říkám to po dobrým. Ne, nedám! Ajajaj. Ta ruka spadla do akvárka. Za chvíli se utopí. Uklidni se. Jsem hned za tebou. Co se to tu děje? Utopila se! Uklidni se konečně. Neutopila se. Hned ji vytáhnu. No a je to. Je trochu mokrá. Jsem ráda, že je zachráněná. Zbytečně jsem se namáčela ruku. To je skvělá dobyková kostka. Povedlo se mi ji složit. O, dala bych si něco k jídlu. Asi si objednám nějakou mňamku. Hned to tu bude. Ale zatím... O, už jsou tady. Hurá, hurá. Tak moje objednávka. Dobrý den, pojďte dál. Dejte mi tloničku sem, prosím. Naschledanou. Co pak to tam máme? To je krásná růžová. Kouknem se. Jo, to všechno jsem si objednala. Moje krásné bonbonky. Jo, teďka se na nich pochutnám. Jsou takhle hodné a sladké. Mňam, mňam, mňam. Já mám taky hlad. Ruko, musím se najíst. Dones mi něco. Co tam táhneš? Co to je, Ruko? Doufám, že to je rečetový džus. Není to špatné. A co je tohle? A, želé oči. Miluju je. Pěkné štěnaté sladké oči. Mňam. A mám nápad. Teď si s Anet uděláme srandu. Moc strašidelnou. Hej, podívej. To je vynikající, cože? To je hrůza. Miluju oči. Venzi, to je hrůza. Co je to za strašidlo? Tyhle už jsem dojedla a chystám se na ty tvoje. Ty mě prostě strašíš. Jo, to jsem já. Udělal jsem se legraci. To je fuk, to není vtipný. Dojím si svoje bombóny. Wow, teď mám všechno na diskotéku. Ta diskokoule je tak super. Budu tancovat až do rána. Vydala tolik světla. Pověsím ji sem. To je skvělý. A tohle je moje krásná lampička. Pověsím ještě další světýlka. Tak a všechno rozsvítím. Super, udělám si super diskotéku. Zavolám holkám a pozve ke mně. Ahoj, ahoj. Přijďte ke mně sem dneska večer. Uděláme si diskotéku. A už jsou tady. Vidíte, jak to tady mám krásný? Uděláme si selfie. A tady mám diskokouli. Super, dáme fotku na Facebook. A ještě jedno selfie. To je opravdová party, budem tančit až do rána. Co se to tam děje? To je strašidelný, ale pojďme se podívat. Co tam na nás asi čeká? Hlavně tiše. Co chcete? To je duch! A musíme se to vypadnout, rychle! Radši budu si to sem pokoji. Promiň, že jsem tě obtěžovala. Mám zrcátko a super růžovou retěnku. Teď se jdu nalíčit. To už je mnohem hezčí. Ruko, co to děláš? Jezdíš na fingerboardě? Jsi v pohodě? Jdeš domů? No ahoj. Musím do zítra dokončit svůj román. Už to moc nezbývá. Ještě pár kapitol a můžu poslat do nakladatelství. Ruko, nech mě být. Co chceš? No dobrá, podívám se. Ne, Ruko, teďka nemám čas, nech mě být. Běž pryč, projdi se. To jsou ale parádní světlé stíny. Co to mám na hlavě?
Ruko, co se stalo? Vyhnala tě? Hej, nech toho! Sazmi si vlasů! Co se to tam děje? Proč neustále rušíte? To jsou zase ty blbiny ruky. Tohle musí přestat. Pojď sem ty rebáku. Za tvé chování ti dám do klece. Tohle nemůžeš dělat. Cože, ty se bráníš? No tak, zaleď tam. To je ono. Budeš tu sedět, dokud se nezlepšíš. O, chudák, prosím, pustí ven. Ty tě tak roztomila, je mi líto. Pojď ven, pojď ke mně. Já tě pustím ven. Už se nebudeme hádat, ano? Souhlasíš? Plácni si. Ahoj. To jsem ráda, děkuju moc. Nech mě. Ty jsi tak hodná, Wednesday. Díky. Ahoj všichni. Slibuji vám něco hodně zajímavého. Ale nejdřív sem pozveme Emu a Mirandu. No, teďka už můžeme v klidu začít. Emo, pojď na to. Rozkaz proveden. Zvlášť, když už jsem si vybrala správné tlačítko. Úžasný. Za ním se skrývá něco opravdu palivého. Ostrá čili paprička. Nejsem si jistý, jestli se ti bude líbit, ale už se nedá nic dělat. Sama si vybrala. Co to sakra je? Ach ne, to je čili paprička. Stop, to jsem nechtěla. Co mám teďka dělat? Já nevím, můžeš je ochutnat. Nejsem si jistá, jestli je to dobrý nápad. Ale jiné možnosti opravdu nemám. No, už cítím, jak se to otepluje. To je noční můra. Hořím. Ale každopádně se to zvládla. Výborně. Mirando, jak se vede tobě? Už jsem se také vybrala tlačítko. Tvé odhodlání mě těší. Myslím, že si zasloužíš ocenění. Co takhle čokoládu? Vypadá velmi lákavě. Nemůžu si pomoct. Tak si ji chci dát do pusy. Nezapomněl jsem náhodou na něco? No jo, není čas ztrácet čas. Ta čokoláda je tvoje. Musím se jí zdát. Au, moje hlava, co to je? Páni, čokoláda. To je milé, vybral jsem si správně. Moje intuice mě nesklamala. Nechápu, proč je takové horko. Páni, ten poměr je úplně mimo. Dokonce i ta čokoláda se začíná rozpouštět. Co se tu děje? Bylo by vhodný zapnout klimošku. Mirando, ještě tady něco zůstalo. To je taky tvoje. Co to sakra je? Vůbec to nevypadá jako čokoláda. Moje oči. Nic nevidím. Asi se jí to nelíbilo. To není to slovo. Ale já se to nemůžu. Za všechno může Emma. Je v jednom ohni. Musíme něco dělat. Kde mám vzít vodu? A, vzpomínám si. Byl to jeden belík. Doufám, že to bude stačit na uhašení toho požáru. Voda, konečně. Hurá. To je tak příjemný. Teď se cítím mnohem líp. Naštěstí to dopadlo dobře. Je čas na druhé kolo. Mirando, začneme u tebe. Nevadí mi to. Hotovo. Tvoje odvaha mě fakt raduje. Nevím, co s tímhle věci dělat, ale doufám, že na to přijdeš. Páni, chytolek, to je úžasný. Je tady ještě něco? Hoďte mi to, rychle chytám. Super. To je kufřík na kosmetiku. Miluju líčení. To jsou stíny a ty barvy. Neuvěřitelný. Je čas vzít do ruky štětec a začít tvořit. Jsem si jistá, že se mi povede opravdové mistrovské dílo. Jen potřebuji trochu času, než to dodělám. No, nechám tě o samotě. A jdu k Emě. No, jak to jde? Všechno je skvělý. Už jsem se rozhodla. No super. Jsem rád, že můžeme pokračovat bez dlouhého čekání. Už k tobě letí moc dobré nanuky. Určitě se ti budou líbit. Proč je to taková zima? Co to tam je? To je led? Páni, to jsou nanuky. To se mi líbí. Jsem tak ráda, že jich mám tolik. Klidně všechny sním. Ty jsou tak dobrý. Děkuju. Nemůžu se jich nebažit. Jsou návykový. Fuj, Emo. Měla bys jíst trochu jako člověk. Četl se slušným chováním, když jde o jídlo. O, úplně mě mrazí. Nemáte někdo nějakou deku? Hej, zapněte topení, prosím.
Asi kvůli tomu budu muset zmáčknout nějaký tlačítko. Co to děláš, Emo? Tímhle tempem všechno rozbiješ. Miranda, pospěš si, pomoz mi. Co se děje? Fen na vlasy? Můžu se na chvíli půjčit? Na co? Všechny otázky později. Právě teď potřebuji zařát Emu. Oh, můžeš se znovu hýbat, to je skvělý. Moc vám děkuji. Až na to, že mi dostala na nuky. Ach ne, to je škoda. Ty jsi nenapravitelná, Emo. Stále myslíš na jídlo. Možná mi nakonec vrátíte můj fen? Vidím, že jste připravené na další kolo. Tak ho nebudeme odkládat. Mačkám tlačítko, jdem na to. Jak řekneš, Mirando? Nebudu se s tebou hádat. A než začneme, musíme si vzít tyhle helmy. Na, tu máš, bude se ti hodit. Dobrá, jak myslíte? No a skvělý, teď můžeme začít. Ty cihly jsou tak těžký, že je se to zvednu. Au, to bolelo, co to bylo? Omlouvám se, omlouvám, mi spadla jedna cihla. A teďka můžeš chytat všechny ostatní. To bolí, nechte toho. Přetočila mám hvězdičky, všechno se mi rozplývá. Cihly? Na co je bude tolik cihel? Když si vezmeš cement a zadnickou lžíci, můžeš něco postavit. O tom, co to bude, rozhodneš sama. Nebudu ti dál obtěžovat. Ale já jsem nikdy nic nestavila. Ani nevím, jak se to dělá. Nevypadá to moc hezky. I když mám šanci ukázat svou bohatou fantazii. Jdeme na to. Bude to určitě velkolepá stavba. Začnu tady. Skvělý, to je tak zábavný. Neviděla jsem jak moc. Už mám celou stěnu. Nepochybovala jsem, že to zvládneš. Už musím jít. To už jsem opravdu na řadě? To bylo rychlý. Dobrá, zmáčknu tohle tlačítko. Výborně, Emo. Mám pro tebe taky něco zajímavého. Pojď blíž, pospěš se, vykládáme. Šup, šup. Co tam je? Nemám moc dobrý pocit. Zdá se, že mám pod ryčkem celou tunu písku. Vykládka proběhla skvěle. Děkuji, s Bohem. Zbývá už jedna temně nářadí a moje povinnost je splněna. Co s tím vším mám dělat? Hned to pochopíš. Na, tady máš tohle. To už jsou dětský nástroje. A, už to chápu. Můžu se hrát na pískovišti. Děkuju. Myslím, že to bude zábava. Vidím, že se do toho dostala. Ach ano, podívejte, jak mi to jde. Páni, to je celý hrad? To vypadá prostě úžasně. A co je tohle? Líbí se vám můj výtvor? Snažila jsem se. Chci se na to podívat zblízka. A je to, končím. Myslím, že na cihle není na místě. Opravím to. Co se to udělal? Spadne to! Omlouvám se, jsem chtěl pomoct. Moc děkuju. To je trapas. Představ si, co řekl. Hele, nezavřela skřínku. Okay. Pojďme zjistit, co tam má. Vypadá to jako nějaký safe. Wow. Možná, že je vevnitř něco velmi ceného. Podíváme se. Ne, stůjte! Kde jsme? Vypadá to, že je čas na výzvu. Já otevřu svůj safe první. Usmívá se na mě. Páni, celá hromada popic. To je skvělé. Skvělý? To není to slovo. Je čas se do nich pustit a trochu se uklidnit. Je zvláštní, proč jsou tak měkoučké. A voní takhle hodně. Přesně tak, jsou marmeládové. Jich je tak hodně. Musím je vsníst všechny najednou. Nemůžu se zastavit. Jsou tak božsky lahodné. Zdá se, že tam jeden nechala. Možná, že pro nás? Abychom to zkusili? Dvě
Běžte pryč, to je moje. A to bolí. Je čas zjistit, co čeká na mě. Tak. Zdá se, že je to něco měkkého. A to jsou živé červy. Nebudu je jíst. Nechci. Fuj, jak lezou. No už to je, neboj. Všichni odletěli. Uletěli? Teď jsou všechny na mě. Pomoc, chtějí mě sníst. Myslím, že nám pomůže vysavač. Okamžitě sežere všechny ty červy. Dokonce i ty, který ti nechali ten krásný kni na tváři. Jak vtipně to vypadá. Ale já ho stejně vysaju. Oj, proč jsi mi podsunula svoji pusu? Musím nějak vysát toho červa. Tak a je to. Tak a vše je hotové. Hele, koukej, jako má Diana pusu. Ty si ze mě děláš srandu? Tak počkej, proč neuchutnáš ty rozkošné červy? Tady máš. Jsou ve mně, co mám dělat? To je nechutné. Dobrá, nekřič. Jen se podívej, co máš v trezoru. V trezoru na mě čeká nějaký lektvar. Tyjo. Doufám, že se neprovením žábu. Nebo červa. Podivné. Zatím necítím vůbec nic. Všechno je stejné jako předtím. To je zvláštní. Ach ne, co se mi děje? Holky, pomozte mi. Zdá se, že to zmenšující lektvar. Teď jsem veliká jako tvoje ruka. Pojď, já tě zvednu zpátky. Podívej, jaká je roztomilá. Ty jo. O, ty pořád koušeš. To bolí. No nevadí. Já si to s tebou ještě vyřídím, malička. Budeš bojovat se skutečným hadem. Myslíš, že se ho bojím? Já ho zabiju hnedka. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Zatím nevíme, ale myslím, že ten červ je silnější. Červ? To teda ne. Vidíte? Už ho skoro porážím. Dostanu ho. Ty, ona nad ním fakt vyhrává. No, co jste si mysleli? To byl fakt cool boy. Viděli jste, jak jsem ho dostala? Jo. Tentokrát mám nějakou mňamku. Takže nejdřív otvírám safe já. Tyjo, to je můj oblíbený Mars koktejl. Wow. Miluju ho. Na co že čekám? Musím ho vypít. Zvláštní, proč se neleje? Hloupá láhev. Jak to, že tomu nerozumíš? Koukej, já ti ukážu, jak se to má pít. Ty? No, ukazuj. Hej! Jdeš sám. Nedám ti svůj koktejl. A i bez tebe si poradím. Jak jsi chamtivá. Ale nevadí. Dám ti lekci. Budeš vědět, jak se dělat se svými kamarády. A co jsi to udělala? Teď jsem celá mokrá. I když jsem mohla vypít celou láhev. Myslela jsem, že jsme kamarádky. No jo, nech toho. Ať Diana otevírá safe. Co? Ryba? Ach ne. Je dobře, že není naše. Tak smrdí. Ale stejně to budeš muset sníst. Taková jsou pravidla. To vím i bez tebe. Teď to zkusím. To je strašné. Ne. Na to nemám síly. To nebude fungovat. Nebudu jíst. Jak to, že nebudeš? Říkám ti, taková jsou pravidla. Takže dělej. No dobrá, no. Musím to udělat co nejrychleji. Tak a mám to. Fuj, kostra. Proč jsi to na mě hodila? Hele, nesmíte se mi. Dělej, Mary, otevírej svůj. Ano, s potěšením. A co je ještě tohle? A, to jsou Skittles. Miluju je. Ale proč je jich tak málo? Chutnají normálně. Prostě skvělé Skittles. Jsem spokojená. Ty jo, koukejte. Ty Skittles mi rostou na hlavě. A na rukou. To je skvělé.
Ty jo, fakt skvělý. Můžu to vyzkoušet? Please. Klidně. Ty jo. Koukejte, teď jsem taky celá ve skytos. Diano, chceš? Ne, dík. Nebudu jíst vaši skytos. A zase já budu první. Myslím, že na tomhle se všichni shodnou. Ty jo, tak to je teda fakt dárek. iPhoneu není nikdy dost. A jaké krásné fotky z něj budou. Ty jo, nádhera. Já chci taky. Nech mě se taky vyfotit. Tak, běž pryč. A nekaž mi ty fotky. Dej mi ho, je můj. Já se chci taky vyfotit. Holky, nehádejte se. Dejte mi ho. Vy se tam zatím hádejte. A já se tím budu hrát. Jak se opovažuješ? Dej mi ho, je můj. Co jste udělali? Můj nový telefon. Ne. Jej, zdá se, že teďka není v nejlepší kondici. No, za všechno můžeš ty. Co jste to udělali? Teď nemám iPhone, ale nějaký porouchaný kus plastu. Zatímco se s tím vyrovnáváš, otevřu svůj safe. Zvláštní, proč je prázdný? Podíváme se, co tam je. O ne, to je žába. Já se jich bojím. Pomozte mi, sundejte mi z hlavy. Fuh, zbavila jsem se jí. Já ty žáby taky nemám ráda. Běž, odskákej odsud. A proč mě? Ta žába je tvoje, proč já jí mám ještě jíst? To teda ne. A co když je to začarovaný princ? Tak se stanu opravdu princeznou. Musím to zkusit. Okay. A co, princ? Nějak se neproměnila. Tak, a teď je čas na můj safe. What? Oho, nějaký divný klobouk. Co s ním mám dělat? Nevím. A co mám dělat s tou žabičkou? Nechci tě naštvat, ale vypadá to, že tvoje žába teď skamenila. Skamenila? A proč? A proč je hnědá? A jasně, to je čokoláda. A nejen tak nějaká. A vynikající. Poslouchej, možná, že tvůj klobouk udělá to samé s mým iPhonem? Pojďme to zjistit. Ty jo, zafungovalo to. To je skvělé. Teď mám čokoládový iPhone. A je moc dobrý. Takže to znamená, že ten klobouk se nám velmi hodí. A dá se nosit? Vypadá to, že je vše OK. Ty jo. A teď máme čokoládovou Mary. Pojďme jí sníst prstíčky. Ne, nebudeme se posmívat. Radši ten klobouk sundáme. A těsí zase naše Mary. Jo, udělej to. O, děkuju, zachránili jste mě. Myslela jsem, že budu navždy čokoládová. Tentokrát čeká mňamka na mě. Doufám, že tam bude něco fakt výborného. O, Nutella. Miluju jí. Musím sníst celou tu banku. O, promiň, Clariso. To víko se tě chtělo usadit na hlavě. Ale to neznamená, že mě ti musíte bouchat do obličeje. No dobrá, neurážej se. Já se prostě nemůžu dočkat, až to ochutnám. Jsem si jistá, že ta Nutella bude vynikající jako vždycky. Já chci taky. Chceš, ale já ti ji nedám. Je to moje Nutella. A stejně mi na nose zůstala kapka. Super. Tobě na nose? A já v ní mám celé ruce. Jo, my vidíme. Jsi celá od té Nutelly. Zdá se, že pro ní musím zalézt hlouběji. O ne, zasekla se mi ruka. What? Žroutík. Musíš jí smíň. Lepší, kdyby se mi nesmáli, ale pomohli mi. No tak, Clariso, pomoz mi, prosím. Pomoz mi vytáhnout tu ruku. Tak, dokážeme to. Neboj, dokážeme to. Táhni. Oj, skvělé. Nyní máme spoustu Nutelly. Pojďme to všechno sníst.
Jsem v pohodě, nebojte se o mě. Jsem naživu. What? Vy jste všechno snědli? Jak se... mám ještě nutelu na ruce. What? Come on! OK. Zatímco jíš, kouknu se, co na mě čeká. Nějak to pláchne. Pláchne. Jenom ne sír, prosím. Bohužel je to on. Nechci ho jíst. Prosím, smilujte se nade mnou. Je tak hrozný. Měla bys mít mluvit a více dělat. Dělej, dělej, kousej. Hnus. Jo, vypadá to nechutně. Takový to i je. Nemůžu to spolknout. To je tak hnusné. I když. Okay. Tak jo, zvládla jsem to. Super. Jo, skvělý. Teď zjistíme, co mám já. Vypadá to, že musíme jít.